bratře, neboť blízko je Pán, blízko je Pán, blízko je Pán. Radujte se, sestry, neboť blízko je Pán, neboť blízko už je Pán. O nic se nestrachujte, Pán dobře. Izrael, dříve Jákob, to místo pojmenoval Viděl jsem Boha tváří v tvář. Jitřní hvězda nad ním zešla a hned za ní slunce. Dneska musíš moc hezky svítit sluníčko pro Izraele, řekli ranímu slunci anděle. Však si ještě dobře pamatovali, jak nad ním před léty v Bételu slunce zašlo. Jákob zažil dlouhatánskou noc, ale teď má nové jméno. Slunce mu jasně svítí a on jako znovu zrozený smí znovu vstoupit do země. A hele, on trochu pajdá, kulhá. Vypadá to, že má něco s nohou, něco na kyčli. No asi suvenýr od anděla. Nic není zadarmo, říká se. Ještě než vyšlo slunce, zasáhl Izraelovou kyčel ten tajemný bojovník. A Izrael od té doby kulhá. Bojovník boží nevýjde z boje bez šrámů. V zaslíbené zemi mu každý krok bude bolestivě připomínat, že bude-li spoléhat na vlastní síly, nebude moci předat požehnání dál. Jákob to místo nazval Viděl jsem Boha tváří v tvář. A pak šel dál a slunce nad ním zešlo. Támhle čeká Ezau, jeho bratr. Bude to také setkání tváří v tvář? Bude to také takový zápas? Jákob vešel do země jako člověk, který má pořádek s Bohem. Má pořádek s Lábanem. Má pořádek i sám v sobě. Našel sám sebe. A teď by hrozně rád chtěl žít v pořádku i se svým bratrem Ezauem. Poslové už mu dali vědět, že Ezau jede karavaně naproti. No, ale řekli mu, že jede se 400 muži. Chce mu zabránit v další cestě do země? Nebo ho chce takhle prazvláštně uvítat? Jákob ještě nestratil nic ze své mazanosti, a tak rozdělí své děti, které má s náhradními matkami, s Leou a také s Ráchel. Náhradní matky s jejich dětmi půjdou napřed, následuje Lea se svými dětmi a teprve za ní Ráchel s Josefem. A Jákob sám zaujme místo v čele karavany. Z dálky vidí, jak se Ezau blíží. Sedmkrát se před ním pokloní až k zemi. A Ezau mu spěchá vstříc. Ale padne mu kolem krku. Políbí ho. Oba dva bratři se rozplakali. To není nic špatného na pláči. Těhle ti dva, co se 20 let neviděli, se objali a plakají jeden druhému na rameno. Když se takhle usmířili, Ezau zhlédne a vidí, jak se blíží obě náhradní matky se svými dětmi, za nimi Lea se svými dětmi a po nich Ráchel s Josefem. Kdo pak to je, Jákobe? Ptá se Ezau. To jsou mé ženy a děti, které jsem dostal darem z boží milosti. A co ta stáda, co jsem cestou stále potkával? No to je dar pro tebe, abych získal přízeň v očích svého pána. Ach, bratře, mám dost, ponech si prosím, co máš. Jákob nazývá Ezaua pánem. A Ezau Jákoba bratrem. Bratr. Jak dlouho tohle Jákob neslyšel. Ezau je první, kdo tohleto zatížené slovo znovu vysloví. A tak ho nyní smí vyslovit i Jákob. Tohle znamení smíření je největší dárek, který může bratr či sestra bratrovi či sestře dát. V Chárán spěchal Lában Jákobovi naproti, aby z bratra udělal svého služebníka. Když se teď Jákob vrací z jeho poddanství, spěchá naproti Ezau, aby ze služebníka udělal bratra. Jákobovi však taky velmi záleží na tom,
aby Ezau přijal dárek od něj. Když se mu dostalo takového požehnání, takového bohatství, touží jedině potom, aby s ním jeho bratr toto požehnání sdílel. Prosím tě, Ezaue, přijmi přece tento dar z mé ruky, přijmi mé požehnání. Jakoby Jákob vracel Ezauovi to požehnání, které mu kdysi ukradl. Potom Ezau přijal Jákobův dar jako požehnání. Tak se teď možná ptáte, milé děti, jestli tihle ti dva bratři zůstanou pospolu, společně, na jednom místě. Ale nezůstanou. To nějak nejde. V jiném příběhu by to možná šlo, ale v tomhle ne. V tomhle příběhu oba musí pokračovat každý sám. Už jsme to slyšeli několikrát. Abraham a Lot se rozešli, Izák i Izmael také. Nyní jsou to Jákob, nově Izrael, a Ezau, kdo se rozchází. Ale ti dva budou o sobě vědět. Zůstanou navždycky bratry. Kdyby měli telefony, tak by si volali vždycky, když by na sebe pomysleli. Ezaua to táhne do Seíru. To je divné jméno, ale znamená vlasaté hory. Podobně vlasaté, jako je vlasatý Ezau. Je to divoký kraj. Je to země jako dělaná pro vlasatce a chlupatce Ezaua. Ale Jákob by se tam necítil dobře. Tam by neměl co dělat. Jákob jde vlastní cestou. A tak Jákob Ezauovi řekne, jeď napřed, jeď do Seiru před námi. Víš, jak jsou děti útlé? A mám sebou březí ovce a krávy, musím se o ně postarat. Kdybych je moc hnal, uhynuli by po cestě. Jeď prosím napřed, abychom ti nebyli na obtíž. Nech mě, abychom táhli dál v klidu podle toho, jak to zvládne stádo a jak to zvládnou děti. Pak dorazíme do Seiru. No, ne, že by Jákob skutečně zamýšlel putovat do Seiru. Naopak, teď právě Ezauovi taktně, tak jak se to tehdy dělalo, naznačuje jemným způsobem, zdvořilým způsobem, že jeho cíl leží jinde. A Ezau moc dobře ví, moc dobře chápe, co mu tím Jákob říká. A tak Ezau mu řekne Jákobe, nemám ti to nechat několik svých služebníků, aby šli s tebou, aby tě chránili, aby s tebou šli jako taková dobrá stráž. Ale Jákob řekne, to není třeba, jen mě nech jít, mám toho dost. Bratři se naposledy obejmou. Šťastnou cestu, Jákobe. Šťastnou cestu, Ezaue. Naschledanou. Naschledanou. Ezau se vrací do Seiru, odkud přišel, do divoké hrnaté země kousek od Kenánu. Od země jeho táty a mámy. Je to místo stvořené přímo pro něj. Jákob nebude žít jako Ezau, jako lovec. Jákob bude žít jako pastýř. Bude pást stáda jako jeho otec, který své kroky přizpůsobuje tempu svých dětí. Jákob si postaví dům jinde. A pro dobytek postaví přístřešky. Proto taky pojmenuje to místo Sukot. To je přístřešky. V nich bude bydlet a v nich také vyroste ten, který převezme po Izraelovi požehnání. Kdo to bude? Kdo z jeho dětí to bude? Bude to ten nejstarší? Nebo ten nejmladší? Nebo to bude někdo úplně jiný? Můžete si tipnout. Tak o tom zase někdy jindy. Mějte se hezky, hodně sil, mějte se dobře.